But I woke up every day. Spaghetti. Oh shit. You already know it is. Do the stanky leg. Stay safe. Následující hra se jmenuje prostě Rake. Rake je creepypasta, kterou máte všichni rádi a já už jsem ji konečně udělal. A je to prostě takový emzák, který různě emzákuje, no. Straší lidi ve spánku. Jaký super časy jsme s ním zažili, jako. Prosím, ať se dneska neproberu a nemohou u postele, protože bych se poděl. Když už slyším ptáčky. Ptactvo. Oni zpívají přes svůj syrinx a na větvích se držejí přes musculus ambience. Jsi vás překvapil, co svými znalostmi. Tak, mám nejdřív sebrat náboje. Náboje. To je nějaký bělidlo nebo co? Tady už je mapička. Takže tady jsou nějaký fanarty s ním, taky chybí 6letý chlapec, mrtvý bojujeme dál, tady zkoumáme, kde se může objevovat. Ještě si vezmeme medkity. Kameru. Tak, tablet, computer, musíme je rozestavit, že jo. Takže co chodí. Takže dáme kameru sem, to může za ním myslet vážně. Tak, první je nasazená. 1 z 5. Kam ještě můžeme kamery naházet? My si možná prostě postavíme past na Rakea, což zní extrémně libově a libový to bude, dámy a pánové. Pojmenoval bych to simulátor creepypast. To je dobrý, ne? Že by název viral, to je nějaká jaskyně, se zná nechci, ačkoliv by tady dost možná hnízdil. No exit. What the fuck, tak to byl jeden z nejděšivějších nápisů, co někdo někdy napsal. Zatím si dal dvě vedle sebe, poblíž svého domku, tomu rozumím, chci být bezpečí. Je to zkusná někam dál do lesa, což znamená, že půjdeš takhle hloubějš. Tady nějaký keříky. Setup kameras. Omerom. Co to sakra? Ani na mě nemluv, prasátko. Taky prase. Tady těch prase nějak hodně. To je jak v kvadraticích, ukámošet, jo. Pokud tady prasata žerou, tak třeba to přiláká. A nějaký zvířátko naše. Kůrník, shopaholik. Kejek. Kamera 4. Tablety. A jdeme dál. Tady nějaký rozcestíčko, tak tam bych něco hodil. Tam úplně na kraji asi ne, protože tam je malá pravda, protože tam půjde OMFG, jeleni. Tady to už je fakt hodně, co? Fajn. To je mnohem propracovanější, než jsem čekal, ty. To je jako, to je fun hra tohle to vyloženě. To podporuju celým srdcem. Jaký severo tady? Sever, západ, východ, jich. Máme plešaté penisy. Tu. Neboj se, před chvílí jsem byl medvěd a teď jsem zase čávo. Tady bych mohl kempit, to je fajn místo. Pick up trap. Bees in a trap, bees in a trap. Čím vlastně equipnu rifle? Kde mám svoje rifle? Baby please. Já mám být ready, až na mě kdo zautočí. Já jsem taky jakoby kus chytrolína, no. 25 sekund zbývá do noci, bych typoval. Drž prcinu, ten je až nějak hajda. Ten na noc budu chtít vrátit do kempu. Šikam zíci, ty vole. Ten na ten watch out, kde by to šlo nejlíp. Co to tady umí? Se může mít v noci, co? Vypíná se na toho huntera. Ale to světlo, ty, to je strašný. Jebem na to. Já nemůžu nahodit víc než 5 kamer. Já si můžu schovat a jít zpátky do kempu. Tak v kempu to budeme nějak tak sledovat, uvidíme první noc. Já furt nevím, co se bude dít. Možná to bude noc plná překvapení. Že by to mohl být fun. Kam běží taký prasátko, když ho vystrašíte? Hluboko. Nějaká farma, co? Hodíme sem třeba něco? Oj. Cože? Co se děje? Co to bylo za zvuk? Drž hubu. Oj. Zpátky do kempu a to rychle. Se rozmístím nějaký... OK. Víte co, já se ještě hodím jednu past asi před dveře, nebo já to nechám takhle. Zavřem dveře. Jdem spát. Yes. Fakt nevím, co mám čekat, ale v moment, co se poseru, tak končím. Přibližně. Jdeme se koukat na nějaký tapy. Kamera 1. Oh shit. Ok, tam máme nějaký jelena.
No, nevidím ani jediný důvod, proč bych měl někdy vystupovat ven. Odsud. Vzhledem k tomu, že tady žije něco takovýho, ale ok. Ok, takže tím, že mám kamery na více místech. Tak, je to... Ok, někdo mi šlápnul do pasti, myslím. Mně se líbí ten pocit těch zavřených dveří. To teplíčka celkově. Chápete mě, ne? Neříkejte mi, že nevidíte to bezpečí v tom být tady. Potom ta hra samozřejmě není, my ho máme ulovit, že jo, ale... My ani nevíme, kde máme hledat. Oh shit. Ok, takže Rick mi vypojil. Myslím, že není až tolik čeho se bát, ale bylo to docela divný. A když prostě uslyšíme rychlý kroky... Jdem potom. Kudy teď? Půjdej na tu hlavní cestu a pak doleva, že jo? Ticho, prase. Jsou tady, aby nás mátli. To je mi jasný. To je ta divoká zvěř, no. If young metro don't trust you, I'ma shoot you, I'ma... Občas by to mohlo rozpárat nějakého pašíka. Teď bych to mohl ukempovat. Uholdovat tenhle ten fortress. Postavit tam osadu, mít tam ženu a děti a žít tam blaze, pěstovat klasy. Avokáda, ukovat podkovu a tu zavěsit pro štěstí na střechu. Aby už se hrábě nikdy nevrátil. No co ty svině můžem čekat? Fucking hell. Jestli budou ty zvuky takhle nahlas, tak je to... Teď je půlnoc, že jo? Oj, oj! Co? Já musím být úplně skilled. Což nebudu. Tamhle hodně světla, jak tam jdu. Proč tak svítí? That's interesting. Víc nábojů. Já se divím, že mě neloví. Já nemám být jediný, kdo tady loví, že jo? Hoď do vody. Musím jít bohužel znova do lesa. Filthy fucker. Kde je ten špinavý Plashington skinhead? Čo by mohl hrát v kapele, třeba v Orlíku? Zajímavé se ho složím. Štěkají tady psy dokonce. Jako blízko města, jo? To on? Bitch. Co to těžkýho hitnout, parchanta. Je takový trošku zdrhající. Vybírá výlohy. Je to fakt harant. A on nabíhá. Nabíhá na track jako gazela. A ty nechceš být moje Maybelline. Co to mailu? Poběží zpátky. Máš ještě spousta života, faggot. Chtěl donutit jako šlápnout do pasti, no. Neseš, vole. George Bush? Oh shit. Faggot. Štekej Donald Trump, co ty, vole. Chceš postavit zeď? Jednou se rozběhneš do nějaký kampaně? A pak zdrháš. Před svojí vlastní zemí. Kámo, máš to tady chránit, máš mě děsit. Ty Kamčatko. No pojď ty, Somálče. Faggot. Čím to mám složit, ty vole, to bych nezabil ani kdybych měl nějakou tu injekci na koně, more, to by tady střílím celou riflí, on zabil nějakýho jelena po cestě. Tě pomstím, Hasane, faggot fagotovič. Pojď, pojď, pojď. Pěkně zblízka, bitch. Přesně tak a tak, tu mám rád. Co mráku, ono spíš než těžší tě najít. A cokoliv, je tě sejmo. Au, bitch. On mě taky moc nesejmul, ale tak to jsme docela vyrovnaný. Ať jeden z nás nechce dolů, co kamaráde? No pojď. Už ty seš kvíčala, vole. Já už to asi ani nebaví ho zabíjet, já nevím. Tady si tapnu nějakou trapku na ně, počkejte. Tak, ready. To složí. Pojď, more, mám tady medvědí past. Vole, on... Kolem mě prostě pobíhá tady s tou svojí černou prdelí. Voleka. Co to je? Holy shit. Ty jeleni jsou fakt děsivější. Teď ho neslyším, protože to duní, vole. Ten prostě nejde dolů. Čumte ne, já budu dělat prostě nouskoupit 360, nebo já nevím, jak ho se vít. Čumte ne. Oh shit. No, z té jsem to dal. Já jsem...
Mě vyděsilo to, že jsem nemohl vyskočit, takže jsem spanikařil maličko. Gaylordo? Kdo dřív uhne, vole? To se jmenuje Rake. Ale jmenuje se to. Get wrecked, mate. Oh shit. Ty jdeš tak strašně dolů, ty příšero. Bazarante. Hoj. Se někdo otočil, ne? Ti narostly koule nebo co? Kud ti narostou, tak se domů nevracej, vole. Už mám jenom 4 náboje, takže až dojdou, tak já nevím. Jsem ještě jednou s tou pastí. No tak jsem na ně vystřílel oficiálně asi všechno. Či prostě v tom, že už mám jenom 2 broky. Toho asi nepoložej. To je třeba ještě pozná, ne? Že mám prázdný zásob. Kam zas jde? To nemůžeš takhle skákat, já se tam nedostanu. Stanu na věž. Ty náboje nejsou. Who can say where the rainbow? Oh la la. Tady máme toho černouška. Vidíte jeho velmi sexy moonwalk? Na už nám žádný zbraně, tak se budu asi obětovat, nebo nevím. Co ještě můžu dělat? Můžu se ho natočit, ne? Bro, it was just a prank, bro. Just a prank, oh. Ty seš ale ošklivej prcinko. Úplně do bahínka se mnou hodil, ne? A nepříš mě nedorazil. Drakeu. Drakeu. Oh. Shit, ty zvuky zní jako kdyby mi utrhnul hlavu a přitom... Ani ne osminka, hápek. Čus, stay steak, bitch slap. Oh.